Ahoj, takže bych vám chtěl ukázat, jak jsem tady pokročil. Přidal jsem tady slepičkám travičku, kravičkám taky. Kravičky jsem přidal, aby tam nebyla ta jedna sama. Obilíčko krásně roste, to už bych měl taky sklidit. Kaktusy prosperujou, těch už mám hodně, teďka mám problém zase s vlnou. Tý mám málo. Bambusu zatím není furt dost. Protože ty knihovny fakt žerou dost toho papíru, no. Jo, a já jsem přidal tady ještě ovečku. Trošku se omlouvám za ty lagy, nevím, proč mi to dělá. Ovečku už jsem přidal, aby taky nebyla sama. A udělal jsem tady novou automatickou farmu. Je to farma na houby. Tady si hezky rozsvítím lávovým světlem. Zase jsem pár hub tady do té jedné řady. A už se mi krásně rozrostly tady 3, tady jedna a tady další 2. Ty houby potřebují světlo, tmu. Takže jsem tady udělal zasvínací světlo, nemohl jsem tady udělat jenom pochodně. Tadyhle se mi to pak bude všecko sklízet. Až bude dost hub, tak tady tou páčkou vypustím vodu, píšce zasune a všecko mi to spláchne dolů do toho kanálku. Já jenom půjdu a vyberu si to. Ukazovat vám to zatím nebudu, protože je málo hub. Si necháme na potom, takže tady zase zasnu. A je tma. No. To je zatím asi všecko, co jsem udělal novýho. Tak zatím, čau.